Pojď tam, pojď! Jak varoň, vole. Čo, a Joura tam hrozná teď. Tam bude dřív než já ještě. Ty to hrátče. A ještě tak trojku, jo? Tam máš. Gustavene. Dobře, Brandy. Kud si to dá? Ještě do hřiště, bro. Ani se tlačte! Páskej. Ty krávo. Si neřekne dále, vole. To je šach, vydláda. Hmm. To? Pojď, pojď, Mirlo, pojď! Pojď, neboj se, pojď kolem něj! Škoda, pojď kolem něj! Pědu, Kamil, pědu, přesně! Přesně! Pojď, Mirlo, do té strany! Do té strany pojď! Zvedni hlavu, Don, než to tam dáš. Zvedni hlavu! Jiro, pojď! Dobrá. Která dával gola, vole. Dobře, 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 dobře. Jak to vypadalo? Pavle! No ale nic využijím, že tu bude. Dobře, dobře se tam dá. Dobře, dobře. Dobře, výborně, hoši. Klidu.
Vedu si. Do strany, Tome. Do strany. Sam. Pojď. Ježišmarja. Udělej ho. Dobře. Dobře. Pustota. Hlavu. Hodně hlavu.
Máš hráče! Jistě! Kurva! Hráče! Obsaj! Boží! Chodí jak domů! Dobře, Kristi! Pomalu, Brandy! Já koukám nahoru, víš, a znovu.
Honzo, táhni to, jdi po ně. Tak. Honzo, Matejda. Díky! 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 Dí